No, tak, teď. Abych vám ukázala aspoň, jak se importuje adresář, tak si ho tady zvolím importovat adresář. A zvolím si, který to je, protože to mám tady k tomu výukovému programu pro Darktable. Tak jsem si tady vytvořila celý ten tu sbírku různých fotek a můžu to otevřít. A teď se mi to tady všecko importuje. Kdy jsem co nafotila a tak. A když kliknete kolečkem myší teda, potočíte, tak uvidíte, že vlastně těch fotek je celkem dost. Tady jsou dvě stejné. No, to nevadí. No. No a můžeme potom, můžete potom dělat různé takové. Potom vlastně vidíte všechny ty fotky tady. Můžete si je zvětšit, nebo taky zmenšit, když je budete chtít vidět úplně všechny. Já si myslím, že těch 6 bude tak akorát. Mně to tak připadá taková jako docela normální použitelná volba. Dobře, teď si vybereme nějaký jeden snímek, například nějaký barevný, třeba tady to květinu. A ukážu vám nastavení tady při té fotce. Tady se zobrazuje fotka, když v malém měřítku. A můžete tady přizpůsobit obrazovce, ano, anebo na 200%, no, hodně blízko, no, nebo malý, úplně malinký snímek. No, nebo to taky můžete zkusit kolečkem na myši. Pokud, na tom snímku samozřejmě, pokud se vám to zdá ještě málo, tak jsem zjistila, že funguje ještě zmáčknuté CTRL a ještě blíž to můžete dát. A nebo to potom můžete dát i to měřítko přiblížení. Já to teda dám úplně normálně. Tak. Výborně. No, tady je potom časové snímky, volba, a to je, když si chcete zkontrolovat, jak moc nebo málo se ta vaše modifikace projevila na tom snímku. Potom se rozdělí na půl a můžete vidět ty změny. Aha, zatím to teda nebudeme řešit, to potom později. No a tady je historie. Většinou hned při začátku, když otevřete ten snímek a neděláte s tím zatím vůbec nic, tak on už některé ty volby vyplní. To znamená automaticky rekonstruuje světla třeba, aby to nebylo příliš přesvětlené, nebo podsvětlené, nebo podobně. Ta základní křivka, vidíte to, že už se tady nějakým způsobem zohla vlastně a vytvořila nějaký průměr. A potom, když tady mám další volby mého, potom je tady ještě doostřit, což mi teda vůbec, ale vůbec nevyhovuje, protože v první řadě se snímek nedoostřuje. Ten se doostřuje opravdu až úplně poslední a nevím, jak to mám vypnout automaticky, tak proto to vypínám hned ručně. To je úplně zbytečný, takže to vypnu to. No, historii bychom měli tady jako pátko, ale to potom, když budete chtít nějakou tu barvu změnit nebo eliminovat a podobně, aby to taky zatím nebudeme řešit. No, tady je potom informace o snímku, to je vlastně úplně to samé, co bylo v tom prosvětlovacím pultu v levém tom nabídkovém panelu. Manažer masek, to je tady ta novinka, to si taky řekneme později, to je vynikající věc. A velice dobře se s tím pracuje. Já mám tady tu verzi Darktable, totiž 1.4 vývojovou verzi. A nevím, nejsem si jistá, jestli v těch stabilních verzích ty masky už jsou, anebo ještě ne, protože opravdu nepoužívám. Teď je prosinec 2013,
Takže možná později, až se na to někdo za rok bude dívat tady na to video, tak už tam ty masky standardně budou. No, tak se vrhneme tady na ten pravý panel. Vidíte, že tady je histogram tady toho snímku. A jsou tady i barvy, které si můžete jednotlivě vypnout. A vidíte třeba jenom tu jednu barvu nebo podobně. Jak moc nebo málo ovlivňují ten snímek. Samozřejmě, že zelené tam bude hodně, že jo. A červené taky, protože to má prostě taky nějaké volby v tom. No, tak. Teď a tady. V tom pravém panelu dole máte seznam podle abecedy. Všech modulů, které si můžete zapnout nebo vypnout. Tím, že na ně budete klikat a je to takhle dokola. Když je to šedivě podubarvené, tak jsou tady v těch pěti podnabídkách, v těch záložkách. Pokud tam má hvězdičku, tak je tady v těch vašich volbách, které používáte nejčastěji. A pokud je tam černé podbarvení, tak není vůbec vidět. No a je to taková pořád dokola. Volba. Vidíte to? A já jsem teda zapla úplně všechny. Jenom jeden tam má hvězdičku. Korekce barev. No, třeba. A teď tady teda nemám vůbec nic hvězdičku. Moje oblíbené nějaké tyto moduly. Tady, jak už jsem říkala, tak je víc těch záložek. A tady ta záložka patří mezi aktivované. To znamená ty, které jste použili tady na ten snímek. Ta hvězdička znamená oblíbené, které máte prostě. Už oblíbené hodně často je používáte. Můžete je tam mít. Tady to jsou základní volby. Tam jsou světlostiny, jas, orientace, snímku, pokud je to o 90 stupňů, ten snímek otočený a podobně, vyvážení bílé nebo invertovat a tak. Podobně tady ty jsou zase ty hlavní. Jas, kontrast, tóny, úrovně, tonální křivka. Hlavně toho, co se týče jasu a kontrastu toho snímku. Volby tady ty jsou barvy hlavně. Mixer kanálu, červená, modrá, zelená, podobně. Můžete tady vyměňovat barvy na tom snímku, pohrát si s nima, tak upravit vstupní profil. A tak podobně. Tady to je napravené, napravení chyb. Je tam třeba rozmazána ta část, kdybyste ji potřebovali ostrou. Je tady korekce objektivu. Automaticky poznává můj objektiv na mojem foťáku, který tam je a upravuje třeba vinětaci, opravuje chyby různé, tady třeba maximálně neostrost nebo podobně. Prostě různé ty nejrůznější chyby, kdy třeba odstranění skvrn a tak dále. Odšumění RAW, protože někdy ty snímky jsou s vysokým ISO a opravdu je ten šum vidět. Chromatické vady, když třeba fotíte přírodu a na těch listech oproti obloze je to opravdu hodně vidět. Můžete je tady taky opravit. A potom jsou takové efekty. Můžete přidat vodoznak například, zrno, aby to vypadalo jako stará fotka, nebo přidat vinětaci a tak dále, nebo třeba změkčit tu fotku trošku, nebo podobně jako to přechodový filtr. Další různé manuly. Výborně. Tak, to bychom měli asi všechno, i když asi ještě ne, protože tady jsou ty šipky a já tady to už mám zavřenou, tu šipku, tady v tom režimu fotokomora a tady tu občas otvírám, protože tady máte celý ten filmový pás všech těch fotek, které v tom adresáři máte s tou fotkou. Takže si můžete zvolit třeba jinou fotku a můžete ji upravovat. Jo? Prostě nemusíte se přiklikovat zpátky do prosvětlovacího pultu další fotku.
tam volit, abyste ji mohli upravovat. A prostě můžete si tady zvolit třeba další jiné fotky. No, to jsou mydla třeba, co jsem fotila, a to jsou ve tvaru prasátek. A to se mi teda opravdu moc líbilo. No. No a další zase taky samozřejmě tady ty šipky, které můžete vlastně ty jednotlivé ty volby schovat a můžete se podívat na tu fotku ve velkém zvětšení, pokud si teda vyložitě nechcete zvětšit až takto. No. Prdelka, no. Prdelka od prasátka. No. No, takový srandovní celka, no. Ale jo. Svědčíme si zase ty panely. No a pro dnešek by to zatím bylo všechno. A příště si ukážem, jakým způsobem můžeme tady tomu psovi, protože má zelené oči, červené se mi nedaří vyfotit, ale zelené. Tak jakým způsobem tady tomu psovi můžeme ty jeho oči vylepšit a tak, aby by vypadaly opravdu přirozeně. Někdo má problém s červenýma očima, a někdo zase se zelenýma. Tak je příště. Ahoj, se budu těšit.